teďka, když budete bouchat do klávesnice, tak to asi všichni uslyšíme. Možná je to pitomost, ale chci to zkusit. Let's go, mechanická klávesnice. Ale dobrý, já myslím, že to tam můžeme rozbombit. Nic už nás tady asi nebude, 37, je to pěkný číslo. Tak, teď to musím říct nějak systematicky, jak se z toho nejdřív zastřelíme a hlavně. Furt vidíte tady ten obvůdek, jo, tohleto. Jo. Jo, vidíme. Jo. Bombe, I love it. Má to teda dost zpoždění, jo, zatímco já tady udělám, než se to u vás objeví, tak... A já nevím kolik, jenom jsem si všiml, že když jsem to zkoušel se svojí šestiletou dcerou, tak to bylo takový nepříjemně jako pomalý. No hele. Tohle to změřím. Teď si budeme trošku čmárat. Hele někdo, tam má někoho, kdo se holí. Kdo pak se holí? To je trafo. Jo, to je trafo, super. Tak vy, kdo máte to trafo, a není to trafo, já myslím, že to je fakt holení. Tak to prosím vás nějak zařiďte, ať to trafo neslyší. Nebo to holení. Prázdnej. To je jak ten, tohoto samozřejmě prvá brána. No ale, tak první takový moudro, jo. S panem Valtrem jste to řešili, tady to asi milionkrát, ale pro dnešek, já to ještě jednou řeknu, protože teď o tom tady budeme 2 hodiny prostě to řešit. A já v době, když jsem to neučil, tak jsem tomu taky nerozuměl a taky jsem to pokaždý zapomněl. Takže jenom ta základní úvaha. Ten transistor je věc, která má tady nějaký elektron, má tady nějaký emitor a má tenoučkou bázi. Je hrozně důležitý, že je tenká. A je ta báze. Ta báze se to jmenuje kvůli tomu. Ale pan Krtek, výborně. Ta báze se to jmenuje kvůli tomu, že když se to vyrábělo úplně na začátku, tak oni takhle kápli 2 kapičky nějakých různě dotovaných prvků. My tady měli to péčko a tady měli takhle enko, z toho vytáhli 2 dráty a na tomhle tom to celý stálo. Tady bylo, takže tady byla ta báze, tady byl ten emitor a tady byl ten kolektor. A právě jak tohle fungovalo, tak proto se mu říká báze, protože tady byl stůl, na kterém to bylo položené. True story, to tak? Mimochodem ten transistor je to z roku 47. Dobrý vědět. Předtím jsme měli elektronky a buďte šťastní, že už je nemusíme řešit. To bude teprve nějaký jako práce. Tak. Tady máte ty 3 dráty. Já jsem si pak tak říkal, ono to, že tam jsou ty 3 dráty a který je který. Radši to pokaždý řeknu, ať pak jako se v tom nějak zorientuje. Teďko, o co jde? Vy tady máte to napící 2. A tady máte to napájecí napětí, to U1. A ta primární myšlenka. U1. Ta primární myšlenka celého toho transistoru je, že tímhletím proudem báze vyregulujete, tenhle ten proud kolektoru. To je v podstatě, jestli vůbec něco si z tohohle předmětu máte odníst z kapitoly transistory, tak je to prosím vás to, že máte malinkatej, takovýhle malinkatej proud báze a tím proudem báze regulujete obrovský proud kolektoru. Čemu to je? Je to dobrý k tomu, že vezmete nějakou hrozně titěrnou věc, typicky fotodiodu nebo nějaký malinkatý potenciometr. Pak vezmete, vidíte to, tady kamerka, pak vezmete tohle, to je ten transistor, tohle to je výkonový transistor, tohle to dokáže zpracovávat 10 amperů, to je prostě brutální množství energie, to tady v té elektronice vůbec nic tak tlustýho ani nezapneme, ale v normální škole tady na křížíkovi 10 amperů už je docela normální ráže, že jo? Takže vezmete těch 10 amperů
těch 10 amperů regulujete něčím a on zrovna tenhle ten on ho takhle nezvládne, ale tohle to dělalo 40, tak nějakýma, nevím, 200 miliampérama. A aby to bylo hezčí vidět, tak já udělám tohle. Dneska si to hezky bude psát všechno v jedných jednotkách, nebo v jedných těch, v jedný tý předponě. Abyste viděli tu úvahu. Protože nakonec to spočítá každý blbec, ono tomu nemusíte rozumět a stejně to spočítáte. Ale důležitý je, abyste chápali tu spočítat dvě rovnice nebo tři rovnice nebo jedný neznámý, to nakonec dá dohromady 8. Ale my potřebujeme se vyznat v tom, jakým způsobem pak ty transistory budeme používat těm věcem. Protože to máte na každý tramvaj, on je tam teda něco jiného, ale ta myšlenka je v podstatě takováhle. A právě zase ta úměra, a teď schválně použijeme náš nově vytvořený sbor 3A a 3B, Co pak je to, co nám říká, jak moc malej ten proud potřebujeme, aby jsme mohli ten velký proud řešit? Co to je? Ten zesilovací činitel. No to je ono, no. Pan Beránej, hezký. Mám se zapoznat po hlase. Takže, teďko, ten proudový zesilovací činitel, už to zase řešíme dva týdny. Nějak tak naznačte mi. Kde vezmeme ten proudový zesilovací činitel? Co to je? Proč? Jak to řešíme? Chcete 100 proudový zesilovací činitel, co uděláte? No, někdo to musí říct. Je to něco, co vypočítávám, nebo je to něco, co nakupuju, nebo je to něco, co se já vyberu? Co kupme transistor, který má takovej činitel? Přesně. Ale já teďka na chvilku vypnu tady ten big screen, jo, a přepnu na ERE. Funguj červe. Tak, vidíte mě? Měli byste vidět mě? Mhm. Já teda bohužel nevidím, jak vypadají ty věci, co vysílám, protože bych to tak prostě vymyslel. Ale to schválně tady dáme dolů, jo. Čau. Pan Suchý přišel. Tak, tady máte takovou jako typickou elektronickou výbavu. Je to vidět? Ne. Člověka překvapilo, jak složitý to je tam na tom. A tak tohleto. Tohle je věc, do která je schopná regulovat 10 ampérů nějakou hodnotou 0,2 ampérů. Tohle to je přemýkový transistor, výkonový. Ale problém je, že na tom transistoru při té regulaci vám vznikají nějaký úbytky napětí a tím pádem úbytky výkonu. Takže typicky to takhle ani neuvidíte, ale uvidíte to namontovaný na nějakém obrovském chladiči. Všimněte si, že ty tramvaje taky nahoře mají chlazení, proto je to na té střeše, aby to horko z toho šlo pryč. Pak když my s tím budeme něco měřit, tak to musíme takhle obouchat těma konektůrkama, aby jsme si do toho napojili nějaký měřící hroty. Tohle to je strašně starý transistůrek, tenhle ten je z roku 1966, je germaniovej a vzal jsem ho tak, jako abyste viděli, že to může být někdy i malý. Jinak ty transistory, co používáme v integrovaných obvodech, to jsou transistory, které mají nějaký, teď někdo jako když tak opravte, ale jsou to jako mikrometrové věci, to je menší než hlas. Teď, že jo, v procesorech od počítače se řeší, že jsou tam nějaký stovky milionů transistorů v těch procesorech, které jsou takhle velký. Narvěte 100 milionů kusů tohodle toho někam, to naplní celou tuhle místo. Takže ta miniaturizace je pro naši civilizaci úplně zásadní a všechno jsou to tyhle ty krámy, akorát jsou různě velký a pak se toho zmenšuje. Tak já přepnu zpátky na prezošku. Ne, to jsem nechtěl. Jsem chtěl tu druhou obrazovku. Tak. To je holicí strojek. Je to holicí strojek, no. A to taky si. Tak, super. Tak, jsme zpátky na tabule.
No, a se jako teď nějakým způsobem shodli na tom, jak vlastně tu věc celou dimenzovat. Vlastně vidíte mě tady. Tak v tom emitoru, tady jsou tam dva přechody. To je úplně zásadní. Ale máme na to dneska spoustu času, takže žádný spěch. Když tady přiložím tohleto napětí, to modrý, tak se nestane nic moc, protože tady máte ty dva přechody. A tenhle ten je zavřený. Zavřený jak zeď s Mexikem. Prostě tady je border wall. Nic tam nepůjde. A tu červenou. Vy uděláte jeden takový triček. Vy si tady tudy začnete pouštět elektrony. No, tímhle tím směrem. Bohužel ty elektrony tečou obráceně než proud, tak tyhle tím se tím dost komplikuje. Ale tyhle ty elektrony vám budou týct sem, protože jste použili tohleto červené napětí. A tečou vám ty elektronky sem. Ale stane se, že tady, jak je to velký napětí, který vám způsobuje tuhletu, a takoby vysává ty elektrony přes tady tu zeď s tím Mexikem, přes kterou to nejde, tak stejně ty elektrony by tam strašně rádi chtěli. A stane se, že právě tam občas nějakej se tak jako přitáhne a skončí tady v téhletý oblasti té úzké báze. To, jak tam skončí, v téhletý oblasti tady tohleto nárazníkovýho pásma. Tomu se říká právě ta vyprázdněná oblast, ta oblast prostorového náboje, jsme to řešili na cvičení. A oni ty elektrony se tady takhle nasoukají. A jak se tady, jak je ta červená čárka nasoukají, tak se stane, že najednou v nějakém bodě se to stane, že se to tam zaplní těma elektronama a ta zeď je jakoby, jak kdybyste jí obalili nějakýma cihlama a najednou všechny ty ostatní elektrony, ty modrý, tady přes tohle můžou týct ve velkě, protože jste tu zeď prostě zrušili. A to právě je, že máte ty modrý elektrony, jsou to více, a ty červený malinkatý elektrony, kde jenom občas nějaký tam propálí, tak to je to IB. A proto to IB je malinkatý a to IC je obrovský. A ten poměr přesně mezi nima je právě to H21E, nebo to H21. Taky si všimněte, že jsem tam občas měl takhle beta. No. Ono se to značí oboje a je potřeba o tom vědět, abyste pak v těch katalozích nebyli z toho zmatený. Takže buď se to značí H21E, anebo beta. Tak a typicky teda, jak si to teď počítám, jak jsou to něco od desítek do stovek. Takže to může být něco od nějakých 30 do řekněme třeba 200. Takže na každých 200 těch modrých tlustých mrch máte jednu červenou malinkatou chudinku, která vám pomáhá. Je to, jak kdyby tam stál chlap u té zdi s tím Mexikem a takhle vám tam dával ruce a vy jste přes něj jako skákali. Akorát, že přes toho chlapa z nějakého jako zvláštního důvodu může skákat 200 lidí. Jo. To je takový smutný pro něj. Tak, to je tohleto. Teďkon, co to pro nás prakticky znamená? Protože tohle je sice hezký a tomuhle rozumět v podstatě jde, ale pro nějaký návrh obvodu je to úplně k ničemu. Nebo ne úplně, ale na tomhle toho moc nepostavíte. My ten tranzistor můžeme používat dvěma. Zatím řeknu dvěma, jestli jako časem se dostanu k něčemu dalšímu, tak řeknu více způsoby, ale zatím dáme dva. První způsob, naprosto zásadní věc, pro nás jako pro silnou proudaře není moc zajímavý, že se ten transistor dá používat jako zesilovač. Je to takový, je to pěkný, ale jedna věc, jo. Tak já dám takhle, že nejdřív budeme zesilovač. Jako zesilovač, takže penízky. Tak, problém je, že vy budete mít tady takhle objekt transistor. A tady budete mít objekt spotřebič, nebo nějaká zátěž, tak tady máme, a tady dal žárovku.
akorát bych dal asi nějakou jinou barvu. Černou. Tak, vy do toho budete rvát tu elektřinu. Pane učiteli. Poslouchám pořád. Ona je kamera otočená a hodně přiblížená, takže tu tabuli vidíme jen v pravém horním rohu. Mare, a vy koukáte na tu tabuli skrz tu kameru? To byste neměl? Máš koukat na ten... Je vy normálně to sdílíte. Obrazovku koukej. Jo. Ještě jste se ozval, to byste to jako fakt smutný. Já jsem právě koukal, kam koukám. Koukám, proč to netáhne? No, tak vidíte, že to máme. Tak. Tak. Takže vy tady do toho rvete tu šťávu. Já tady dám vaty, protože teď to budeme řešit jako výkonově. Jo? Tak tady berete nějaký vaty. A ať se dostane do nějaký před... Ježišmarja, tak si to smaže. Dělete? Teda, pěkný. Takže vy tady budete rvát a bych dal 1 kW. Takový pěkný kamínka. Tak, tady máte 1 kW. Ten 1 kW, když to budete se snažit regulovat, jakože, víte, jak jsou ty lampičky v autě, takhle to máma odevře a chce se u toho namalovat, takový ty mrchy ve zrcátku to máte. No. Respektive, já myslím, tady mám, tě to mám, nevím, jestli to máte v těch žigulících. Tak, tam je takový šoupátko, kterým se, já to tam mám ve svém krásném bojžrátku, tak já tam takový šoupátko, kterým se reguluje, jak moc mi to svítí, když si maluju rtěnku. A můžu dát, že to svítí hodně, abych viděl hodně na svoji rtěnku. A nebo že to svítí málo, abych viděl, abych radši neviděl na svoji rtěnku. No a teď si ale vemte problém. Ten transistor funguje tak blbě a proto mají na sobě ty věci takovýhle obrovský chladiče, že on dokáže jenom ten výkon sežrat. Takže já jim řeknu, že chci, abych viděl svoji rtěnku červenou na půl. Tak tady budu mít takhle 0,5 kW. Protože jsem se na sebe svítím filmařským světlem, jsem blázen, prostě chci obrovský světlo. Ale to znamená, že zbytek toho výkonu je na tom transistoru. Já jsem možná použil blbej příklad, ale ty zesilovače, co používáte jako zvukový, všimněte si, že vždycky, když je autorádio, tak má ze zadu takový velký chladič. Když jsou takový ty brutální zesilovače do aut, je to v podstatě to je jeden velký chladič. Je to přesně kvůli tomu, že vy tu muziku, co rvete do těch repráků, tak cokoliv tam nepustíte, tak musíte v nějaký formě tu energii někam schovat a vy ji schováte, a ono to tak úplně není, ale když byste to použili takhle, tak to schováte do toho chladiče. A rozhodně to takhle je ve všech těch zapojeních, co teď budeme počítat. Takže si uvědomte, že když vy budete používat zesilovač v tom zesilovacím režimu, což je barvičku nějakou modrou, což je tady, tak všechna ta energie vám zůstane na tom transistoru. Proč je to pro nás důležitý? Protože takhle my to tady v těch pohonech, v těch motorech, ve všech té regulaci, všechny spínané zdroje, všechny nabíječky, každá karavina, kterou si dovedete představit, a je to nějakým způsobem, to řeší napájení, i fakt blbá nabíječka na mobil, tak tohle nedělá, protože by ta nabíječka se upekla. Že by vám třeba dala do mobilu 5 V a 225 V sama sežrala, ono to teda takhle nefunguje, jo? Ale představte si, že byste 5 V poslali do mobilu a 225 V by zůstalo na nabíječce. No to by ta nabíječka byla jeden velký chladič, takže takhle se to nepoužívá. Takhle to používáme na zvuk. Nebo na nějaký jemný aplikace, kde potřebujeme zesílit třeba signál z nějakého čidla na trošku víc. Ale nepoužívá se to na výkonové problémy. Tam používáme něco jiného. Takže máte dvě věci. Máte a pak máte pro nás. Dá se to nějak skopírovat, tahleta tabule? Určitě jo, když bych věděl, to je copy page. No a chytivo. Jo, já můžu ji naklonovat dokonce. Ctrl D, výborně, krása. Tak, druhá myšlenka, kterou budeme používat naprosto nejvíc, ale pro nás úplně zásadní. Máme ji moc rádi, protože díky ní tramvaje můžou topit jenom v zimě, a ne i v létě. Starý tramvaje si všimněte, že ty topí i v létě. No vím, že topí jenom v zimě. Tak oni musí někam ten ztrátový výkon poslat. Tak, ta druhá myšlenka je... Jak vy tomu říkáte, já to neřeknu blbě. Já byla fakturace.
Někdo, jak tomu říkáte tomu druhému stavu? Já jsem zapomněl. To, spínací režim, tady. Druhá věc je ten spínací režim. Kdy my ten transistor používáme k tomu, aby nám něco jako sepnul jako spínač. A když ho tak používáme, tak to musíme udělat tak, že jak jsou tam ty, jak jsou ty Mexikánci tam dole v tom emitoru, co se chtějí dostat do Spojených států, do kolektoru, když zrovna teda tam je dobrý vedení, tak v té bázi, co jsou ty pomocní Mexikánci, který jim zalepějí tu zeď, aby se přes ní dobře dostávalo, tak abyste používali ten transistor jako spínač, tak musíte z té zdi udělat úplně takovou jako jemňonkej rom, možná trošku kopeček. Nikdo se na tom nesmí ani zpomalit, protože kdokoliv se na tom zastaví, tak prostě vám to začne ten transistor ohřejovat. Nevím, jestli je ta analogie úplně nepochopitelná, ale prostě elektrony utíkají přes hranice a chcete, aby ty hranice moc jako nebrzdily ty elektrony. Takže spínací režim funguje tak. V rámci tady toho modelu, teď schválně se to jde smazat. A, jde smazat. Ježiš, to je dobrý. A, praktické. Tak v rámci tady toho modelu se budete snažit být hlavně tady. A ta oblast saturace znamená, že by tu bázi, do které jste dali jenom pár takových elektronků, aby to jako šlo, tak ji úplně narvete elektronama. Takže ty bázové proudy jsou typicky, když používáte transistor ve spínacím režimu, trošku větší, než když ho používáte v zesilovacem. Vy narvete tu bázi elektronama, aby ten velký obvod, ten kolektorovo-emitorový obvod, aby to skrz něj krásně teklo a nic se tam nezdrželo. To je úplně zásadní, jinak vám to prostě schoří. Jako doslova, pak to bude hořet. Obohně a ta. Tak, teď jak se dostat do nějaký... Jo, já to teda se nakreslím. Asi se na to vezmu černou. Jinak nebojte počítat a hrát, co s tím budeme, ale jak potřebovali jsme věděli, co děláme. Všechno bude. Takže tady dáte třeba žárovčičku. Tu žárovku tam fakt budeme dávat, ten simulátor to umí, vypadá to moc hezky. Tady to budete napájet. Pára 12 voltů, tak jsme... Teď jsme zase zpátky v to... Teď jsme zpátky v autě a chceme udělat něco, co nám spíná blinkry na autě. V těch blinkrech máme žárovky a nechceme, aby to cvakalo, chceme, aby to necvakalo. Takže už tam nechceme to relátko, co tam normálně, ale chceme si tam dát hezky transistor. Žárovka bude mít nějakých, nevím. Kolik mají žárovky v blinkrech? Vatů? 15? Nebo 10? Tak ano, kolik? Přece někdo musíte mít žárovky v blinkrech, když máte všichni auta. No 12, no. 12 tam jsou. No, jako 12 wattový, jo. Já potřebuju vaty, kolik to má. ...23, 21 většinou. Jo, tak dáme za 20. Kolik to znamená, že tam teče amper? Když máme 21W žárovku. Nějakého půl ampéru. No přesně, no prostě hromada. Tak. Zhruba. Dáme zem. Yeah. Teď to dáme na zem. Tak. A teďko... Co já teďko chci? Já chci, aby to UCE, tohleto, bylo co nejmenší. Protože když to UCE bude třeba a nevím, 2 volty. Teď jsem řekl, protože je tam ten vykřičník. Teď jsem řekl, že UCE budu chtít 2 volty. Jsem úplný blázen a chci UCE 2 volty. Takže to znamená, že ta výkonová ztráta na tom transistoru je v tuhletu chvíli 1 watt. Když si vezmete ty malý ikatý odpůrky, protože to je u krátký UCE krát IC. Yeah.
kartice. To máte nějakých, no, jeden, dva. Je strašně moc? Nebo strašně moc? Je to jako zbytečný. Tenhle ten by to v pohodě přežil, tomu se nic nestane. Ten velký, ten tlustej, ten výkonový. Ale kdybyste tohleto udělali s něčím trochu menším, tak to okamžitě rozstavíte. Jeden, dva výkonový ztráty je hrozně moc. Když jsme měřili toho Tevenina, tak když bychom udělali na těch odpůrcích, co tam jsou, výkonovou ztrátu 1 W, no mně se to povedlo a pěkně jsem si o to spálil prsty, jo, pak mě to ještě dva dny bolelo. Takže bacha na to. My teda budeme chtít, aby to UCE bylo, no, ne 0, protože musí být trošku soudný, a dáme si třeba 0,1 V. No ale to už tady v tuhle chvíli máme docela dost údajů, proto aby jsme si to spočítali. Máme odpor v kolektoru, protože víme, kolik ta žárovka má voltů a víme, kolik má wattů, ale ono vlastně odpor v kolektoru vlastně až tak moc nezajímá. Máme proud v kolektoru, to je nějakých půl ampér, jak říkal pan Beránek. Pak, víme, že to UCE chceme mít, no snad nejlíp 0, ale 0,1 je taky dobrý a zase taky chceme, aby ten transistor někdo zaplatil. Tak dáme 0,1 voltu, hrozně malinko. No a teď vlastně, já se ptám, jaký bázový proud bude potřeba, aby se tohle to stalo, aby to je moje přání. Moje přání je tohle, to zelený je moje přání. Takhle, wish. Tohle to prostě jako daný, s tím nic neudělám, protože jsem se rozhodl, že tam budu mít tupě obrovskou žárovku. Napájení to je daný, protože jsme v autě. Potřebuji ještě něco? No, potřebuji vidět, jaký transistor jsem tam dal. Tak, já třeba jsem tyhle ty našel u souseda v garáži, no tak to je nějaký, jmenuje se to KUY12. Tak si vezmu tady, jestli mě vidíte na kamerce, ten jeden člověk, co nějak neviděl, kde jinde, tak si vezmu tady katalog. Podívejte se schválně na můj obličejíček, jestli to jako dokážete. A tady je katalog. Takhle to vypadá. Vidíme to? Rozavostřit to. Rozavostřit počítače. To je takové rozmazané, ale tak to může být jako třeba internet. Jo, no, katalog. Je to tak nějak katalog, vidět. No. Super, takže katalog, napětí kolektor máme, nás nezajímá, kolektor, emitor, hele tady, proud kolektoru, kolik tam mrcha vydrží? 10 amper, v pohodě, takže tím ty blinkery můžeme hrnout, není problém. Proud báze maximální, 2 ampery, hergo to je proud báze, toto by se nestyděli, tyjo, ani tady ve velkých laboratořích. To tady máme dalšího, proudový zesilovací činitel, to nás zajímá, že tahle ta obluda má proudový zesilovací činitel 40. Teď si nejsem jistý, jak je to v současnosti, ty transistory jsou 40 let starý, jo. Jestli i dneska to takhle je, jestli mě to někdo může tady tak nějak informovat, já to jako nevím, co to teď je. Takže máme ten proudový zesilovací činitel, hlavně máme teď tlustou pusku, máme ho. A kde, ale tam je napsaný, jenom jak se řeší ta stabilizace toho pracovního bodu, jo. Tak to je kvůli tomu, že právě ty transistory vám chlapíci vyrobějí, ale v podstatě oni nejsou pořádně schopný říct, kolik ten transistor bude mít. Tady ten starý z těch 60. let, tak ten má proudový zesilovací činitel v katalogu napsaný, že to je 55 až 200, takže máte rozdíl trojnásobku, kolik to může být, a oni vám to neřeknou. A když to neuděláte dobře, to schéma, tak pak bude muset u každého toho zesilovače být bába, která vám tam bude takhle kroutit šroubovákem, aby nastavila nějaký pracovní bod transistoru, aby to vůbec fungovalo. A těch transistorů je tam 30 v tom rádiu a ona to bude dělat půl hodiny, to rádio, než to vůbec dá dohromady. Pak by se to rádio třeba zestárlo o 10 let a už to zase nebude fungovat. Takže rozsah těch proudových zesilovacích činitelů je 40 až 50. Dáme míň. Tak dáme těch 40. No a teď už máme úplně všechno. Tak já se tak jako zeptám blbě, jaký odpor do báze dáme, aby jsme to celý neroztavili, protože nemůžeme, jen tak jako naznačím, nemůžete to jen tak vzít a tady to nahulit prostě do toho, do těch 12 V, tam to byste to usmažili. Pořád tam musíte dát nějaký odpůrek.
A teď je otázka, kolik to RB je. Takže teď si vemte sešítky, vemte si tuštičky, vemte si hlavu, podívejte se do těch poznámek a spočítejte, kolik je ten odpor báze. A až to budete mít, tak teď si s tím trošku pohrajeme v tom Circuit Simulatoru. A to tady budu počítat taky, tady mám nějakou zábavu. Já si pískám, nikdo si píská nebude. No a když mi to vyšlo, tak to máme napsat do chatu, nebo? No, spíš to řekněte, ne? No, 23,8. Čeho? Omu. Ty jo. Moc ne. Kolik jste řekl, že je prout tý báze? Jo, báze. No, jistě, že báze. O, nula, tak to musím dát 0,6, že? A jako prout báze na to, aby jsme to setli a setli jsme to na takovýhle prout. Ale... Kdo to říkal? Jsem se jako nekoukal. Byl pan Lynx? Ne, Titěra. Já pan Titěra. No tak teď mi to vyšlo 22,8. Ohmů. To je hrozně málo. To je prout báze jak kráva. Hele, ten prout báze musí být zmenšenej o těch 40 proti tomu proudu kolektoru. Takže kolik máte proud báze, pane Titěra? Prosím, proud báze. Jo, kolik jste řekl, že chcete proud báze? Jo, takhle. Přesně tak. Jo, to je jinak, no. No, právě, to by vám právě jako moc nefungovalo. Mně to vyšlo v milionech z nějakých důvodů. Tak. Tak počítejte dál. Tak zatím někdo mi řekněte, kolik je ten proud báze, kolik je těch 45 děleno 40. Není to 1,2? Pět děleno 40, není to 0,5 děleno 40. Tak mu tady vyšlo 1,25 mA. V katalogu jsme viděli, že to ten pekáč přežije, takže ho nerozstavím, výborně. A teďko je otázka, jaký teda můžu dát ten odpor do té báze, nebo můžu, jaký musím dát odpor báze, abych měl právě těch 1,25 A v bázi. No, se tomu pak ještě dostanu. Jinak slyšíte mě jako hezky, není to nějaký takový ušeptaný? A tady do zvuku. Je to v pohodě. Je to reč, jo, dobrý. Jako. On si tady člověk připadá trochu jak ve studiu v rádiu, tak je takový. Jo, jenom můžu mít komentář, Vítku. Ojde! Těch 0,5 A lomeno 40 je 12,5 mA. Pokud to dobře počítám. Počítáš dobře. Jo, mě to taky tak vyšlo. A proto je nás tady tolik, aby jsme se tak někam dostali. Tak, UCC minus UBE. Jo. Ale ti teda, kolik je UBE? No. Na těch 0,6. Hele, přejdeme na 0,7, protože s panem Walterem děláte 0,7 a on už to má v papírech a já ne. A ono je to v podstatě jedno, protože je to někde mezi 0,6 a 0,7 a docela záleží, co najdete ten transistor. Důležitý je, že to není 20 a že to není 0. Jako kompromis, jo. Dejte tam 0,7 a to musí přepisovat. Tak, okay. Takhle, celkovej ten odpor mi vyšel 904. Od čeho? No, toho RP. Ohmů. Ale 904 ohmů. Super. Tady dáme. No, vůbec na té tabuli není zmatek. Ale to je pro ty transistory jako i normální.
Takže potřebujete tady tenhle ten krásný odpůrek, jako si vezmu barvu modrou, ta tady ještě dlouho nebyla. Tak to RB, musíte mít 904 ohmů. Tak, a ještě je to teď taková, to je těžký to, to je tak blbě, no. Tak, já je potřeba gumu, ale tak nějak precizně, to je zase neodmažu půlku tu tabule. Trochu si nabízí myšlenka, k čemu to jako je, protože teď ještě tady vlastně chybí ta nejzásadnější věc. Já tady uvázím ten nápis. Tak. Vy tady totiž máte takhle vypínač. Bavili jsme se o tom, že to budou blinkry. Dobrý. Pak sem dáme blinkry, tady máte takový ten spínač, který mačkáte u volantu a ho zmáčknete, udělá se ve cvak a teď vám to ten transistor sepne, proč bych tam jako nedal relátko, protože prostě vám všechny relátka v baráku došly a potřebujete jet pro pivo a potřebujete blinkry, tak tam dáte transistor. Nezdá se to, ale z ničím lepším jsem teď zrovna nepřišel. Takže to, takhle se to ale typicky moc nepoužívá. Když vy uděláte třeba to, že tam místo toho, spínače, já ho dám pryč, ale že tam třeba budete mít malý Arduino, kterým budete tahat za nějakou velkou věc. Budete mít Arduinko, ono vám na nějakým tom malinkatým drátku z toho, víte všichni, co je Arduino? Nebo já tak aspoň půlka. No tak to je programovatelný obvod. Ne. A je to taková destička, je velká asi, no, není to moc menší než tohle. A má to na sobě hromadu vstupů a výstupů, má to na sobě procesor, který se takovým strašně primitivním jazykem programuje. Já to mám moc rád, dělám si s tím, že jsou takový blikavý věci, jak mám ty, jestli jste někdo viděli, jak mám ty letecký budíky na stole v dílně a jak oni se takhle hejbou, tak to třeba tím je hejba Arduino. Problém je, že Arduino na výstupu dá maximálně, myslím, že 5 mA nebo 20. Víte to někdo? Nevíme. A dáme těch 5 mA. Takže vy tím Arduinem nic moc jako neuděláte. Rozsvítíte s tím ledku, ale když už by se tím rozsvítil těch ledek tak 10, tak už to Arduino zase spálíte. On je to dost citlivý. Mimochodem ta hračka, ona je taková hračka pro děti. Ono to stojí asi dolar, když koupíte fejkový, a tak $20, když koupíte pravý. Oni to jako lidi různě kopírujou. A dělají se s tím úplně fantastické věci, ale je hrozně snadný to oddělat. Takže právě k tomuhle přesně ten transistor je fantastický, že vy si v tom Arduino uděláte nějaký kód. Třeba, nevím, kolikrát za den někdo otevřel dveře, aby vám to zaznamenávalo, a zároveň pokaždé, když někdo otevře dveře, tak to třeba něco rozsvítilo, ale jenom když je mezi 6. hodinou raní a 6. hodinou večerní. Tohle by se třeba už dělalo hodně blbě, něčím jako jiným než malinkatým počítáčkem. Nebo třeba tam budete mít, jak jsou tady ty závory na dveřích. Přijdete, pípnete si čipem nebo ASICem, pokud tady jste prváci, ještě z toho nedostali, tak si pípnete tím čipem, čip zavrčí zámkem, co tam má školník, že jo, a odevře vám to ty dveře. Ale ta čtečka těch čipů je nějaký mikropočítač, který ze sebe vytáhne maximálně pár miliampér a vy potřebujete ovládat vrčivý zvonek, který žere třeba 2 ampéry. A teď jako přesně tohleto řešíte tím transistorem. Tak, a teď, abychom měli nějakou aktivitu všichni, tak si teda přepneme. A já dám další slajdík. Tak si přepneme si do těch obvůdků, do toho simulátoru a tady tuhletu věc si postavíme. A uvidíte, jak hezky to jde. Tak, přemýšlím. Houkněte na mě nějak tak jako všichni a uvidím, jak se tady rozbliká, jestli vám ten simulátor funguje, a dejte si tam prázdný obvod. Ať to máte prázdný. Yes. Funguje. Tam Pavelka, super. Tak, udělejte si takhle prázdnou stránku a jdeme si postavit tady tu věc, co mám já za sebe. Ale jedna taková myšlenka, jo. Já to můžu do toho psát. Mám černou. Můžu, super. Prosím vás, použijte v tom ty klávesové zkratky, když tam budete klikat, tak to je úplně nekonečný. Dvojitý V, já to budu dělat malý a velký písmena. Dvojitý V je drát, jako wire.
R-ko je odpor. A co tam ještě? V-čko je zdroj, jakože volty. Co tam ještě budeme potřebovat? No, bohužel tím ty jednoduché věci končí, ale ono tohle to tam furt řešíte. Tak, já si tady naklikám tu věc, co jsme dělali v tom předchozím slajdu. Takže chceme tam dát transistor, který má produkt zesilovací činitel 40. Chceme tam dát napájení 12 V. V nabídce na pravém tlačítku si najděte žárovku. Jestli máte ten, co se vám, neříkám přikázal, ale velmi důrazně doporučoval, tak máte anglicky a je to v pasivních komponentech a jmenuje se to, je to v output and labels a jmenuje se to lamp a je to žárovka. A vypadá to takhle. Jestli to tam někdo nemáte, tak máte špatnou verzi. A ta žárovka má 21 W při 12 V. A to by nám vlastně v tuhle chvíli mělo stačit. Jo, ještě jsme si spočítali odpor báze, že chceme 904 ohmů. To je takový rozdílný číslo, já bych tam dal kilo ohm. To je? No, tak, koukejte se, jak já se to tady budu stavět a stavte si to se mnou a je naprosto zásadní, aby jsme to dali všichni dohromady. Takže mačkám V. Já tady, takhle, mám to u toho komentovat, nebo ne? Já budu. Ať si trochu akecám. Taky musím ty prachy nějak jako si zasloužit, že jo, za to učitelství. Tak. Udělal jsem si zdroj, bacha, natáhněte se od spoda, jo, bacha. Ten transistor funguje jen jedním směrem, pane bože, ne, že to tam dáte někdo v obráceně. Musíte mít to mínus dole. Kratší nožička, mínus. Tady jak je tyhle ty zdroje, tak vždycky ta kratší je mínus. Mimochodem, mínus je místo, kde jsou elektrony. Tak. I když je to teda zdroj. Teď zmáčknu. Transistor se dělá, myslím, N-kem. Jo, zmáčknete malý N. Ještě tady. Malý N, transistor. A nebo to máte všechno tady na tom pravém tlačítku, ale je to prostě nekonečný to tady v tom hledat. Tak, čoukneme tam transistůrek, dáme si tam tu žárovku, ta je v těch output and labels. Kde se ještě mrchlo? Tady žárovka. Jinak, kdybyste tady byli, tak jsem přinesl krásný žárovky a hrozně krásný hračky a celý se tady postavíme, ale jak tady nejste, tohle je taky dobrý. A jak v tom není ten bordel v těch drátech, tak se v tom strašně dobře orientuje. Já kdybych tohle měl, tak to umím ještě dřív, než jsem to začal učit. Tak, teď si tady dáme odpor. Dvojitý V, propojím to drátama. Hele, dělejte to široký, jo. Udělejte to velký, neudělejte to nahňácaný na místě, pak to nefunguje. Protože teď tam budeme přidávat nějaký různý věci a je v tom hrozný bordel. Potom, když je to malinkatý. Dvakrát kliknete na ten transistor, tak se vám objeví nastavení beta lomeno HFE. Prosím vás, dejte tam těch 40. A teď, když klepnete dvakrát na tu žárovku, tak je tam nominal power, tak tam dáte 21, protože máme 21W žárovku z blinkru od autáku. Já to mám i ve svý jejtřasce, furt stejná žárovka, super věc. A nominální napětí 12 V. Napájet to budeme taky 12 voltama, takže si ještě zmiňte, kdo si to se mnou potom internetu dohadoval, že tam nemá to napětí 8 voltů, ale 5. To byl pan Titěra, ne? Vy jste tam měl, že jste mi to napájel malo, ono to nefungovalo. Jsem byl já. No, tak... Jo, hele, ještě jedna věc. Ta žárovka má, prosím vás, warm-up time a cooldown time. A ona, jak je to pomalý ta simulace, ona to bere po nějakých milisekundách za sekundu, jo, tak to tady změňte, tohleto na 1. Jinak tady budeme čekat, jestli ta žárovka rozsvítí do konce dne. Tak. A vy měla svítit, proč nesvítí mrcha? Teče skrz ní půl ampéru. To tady vpravo dole, já nemůžu na to ukazovat a zároveň tím kurku. Ještě jednou. Když si tu žárovku najdu. Nějakých pasivních komponentů. Na pravém tlačítku máte i output and label, znamená to lamp.
No včera jsem se docela nahledal, 10 minut jsem tam hledal, protože jsem to na začátku přehlíd a pak jsem to hledal v těch hardcorech, co tam jsou. A především, proč mi to nesvítí? Nemám nějakou moc silnou. Dám 10 voltovou. Víte, to, že nesvítí příšera? A už svítí. A kolik jste jí teda dal? Dal jsem jí, hele, dám se jí tam 12V. Tady máme taky 12V. Nespočítali my jsme blbě, kolik to... Jak to může mít sakra půl ampéru? Když to má 21W, to má 2 ampéry. Jsme blbě spočítali ten proud tý žárovky. Přesně 1,75 ampéru. Kdo sakra řekl, že to je půl ampéru? Nebo že bych to tam blbě napsal? Bylo zhruba jenom takto, od boka. Když jste se splet o 14, je to 2 ampéry, ne půl. A, to je pravda. No, ups. To bylo od boka, no, ale... no, to bylo úplně blbě, to bylo. Já vám dám odvokát. Kolik tam teda dáme vatů, aby to sedělo? Dáme 5W, no tak teda nebudeme spínat blinkery, ale budeme zase spínat takový to svícení na obličej. No. Dobrý, teď to máte půl ampéru, skoro. Čepeneme sem, tak já tam dám teda 5W místo 21W. Tak, sorry, tak spínáme něco podstatně slabšího, ať to nemusíme znova řešit. Tak. 12V tady je. Tak, teď si všimněte jedné věci. Ukažte si kurzorem na ten, nebo takhle jinak. Máte to hotový? Jo, máme. Nebo já jo. Jo. Ano. Jako jo, ale nesvítí z nějakých důvodů. Tomu se dopracujeme. Hlavně to tam naházejte ty dráty a propojte to a zapněte tu simulaci. Občas, jestli máte někdo zlobilové, ten starý, tu starou verzi, jak musíte zapnout. Toho, to nějak ten transistor, nebo z toho nechal. Ne, transistor má HFE 40. Jo, děkuju. Jo, nejde. Pane Dušek, funguje vám to? Ano. Kecá, ukažte mi to. Já vám schválně přenechám slovo, ukažte mi to, jak vám to maká. To musím ještě nakreslit. Tak kreslete. Teď nějak potřebuji, aby jsme to jako všichni stihli. Ono, hele, takhle, jo, jestli máte poprvé v životě v ruce ten program, což teda hamba vám, protože už jsme z toho udělali 2 protokoly, ale tak dejme tomu, tak jako není to jednoduchý, ale je to praktický. Já tady přepnu do chatu, takže vidím nějakou veselost. A až vám to bude makat, neříkám svítit, ale aspoň vám tam potečou nějaký elektrony. Já jim říkám melouny tady těm elektronům, protože se mi to líbí. Vypadá to jak trpaslíci, co nosí melouny. Tak až vám potečou melouny, tak mi tady do chatu napište go. A smím se zeptat. Veverka dobrý. Go. Zkouším. Jo, a ještě bacha jedna věc, napište zkouším, jo. A mačkejte entry jedním prstem. Povídejte, pane Dá. U té báze vám to jde mnohonásobně pomalej, že jo? To by mělo, jinak to máte nějaký a. rozbitý. Dobrý. Vám to teče rychlejc, pane Žák, to myslím. Ne. Ej, mě tu štve ta žárovka. Va, co vás na ní štve? No, že nesvítí. No, to je v pořádku, pane Žák, tomu se propracuje. To vidíte, že ten život není s těma transistorama zdaleka tak jednoduchý. Víte, tohle není fyzika. Tady než něco začne fungovat, tak to chvilku trvá. A to ještě si ani nejsem jistý, jestli by tohle fungovalo, kdyby jsme to fakt zapojili jako na stole, jestli by to ten transistor celá dlouhodobě přežil, nebo tak, ono typicky tam ještě musíte dát nějaký další prvky k tomu.
Ale tak to uvidím, až se potkáme, já sám se na to docela zvědavý. Dobrý, takže máme to, pan Pel, zkouším. Tak dobrý, tak já teď udělám to. Já tady mám 1,8 kOhmů. Tak tady dám 680 ohmů. Jo, prosím vás, ukažte si na to kurzorem a zaskrolujte tlačítkem. Ty lidi, co nemají scrollovací tlačítko, jak jich upřímně lituju. A kdybyste ho náhodou neměli, tak na to dvakrát klepnete a tady si to nastavíte. Tak. A teď mi napište do chatu, jestli vám svítí. A až tady bude svítit, svítí ve velkém, tak můžeme jít dál. Zmenšujte to tak dlouho, než se vám ta mrcha rozsvítí. A jestli se vám nerozsvítí, tak je to blbý. Tak. No a právě jsou to, u toho problému, co vám, jestli se tam vůbec nezobrazuje ten kroužek. Jakože ani nesvítí, ani svítí. A máte tu naší verzi? Máte verzi? A jak se to pozná? Máte to takhle černý? Máte verzi 2.2? No tak jestli to má takhle černý, tak hele, máte propojený ty dráty? Tečou vám tam melouny? No jo, tečou. Melouny tečou, jo. Ukažte na tu žárovku a řekněte nám, kolik máte proud té žárovce. 660 mA. Tak, takže ta mrcha nesvítí. Jo, protože ji máte pomalou. Rozklikněte ji a nastavte si tam ty zažehnouvací a studnoucí času jednu milisekundu. Jedno m tam udělit, jako to mám tady já. Jo, já jsem tam dal jen ten warm-up time, ale ne ten cooldown time. A taky no, jsem tam neměl tomu. No, když jste tam neměl, tak to je jedna vteřina a my tady jdeme rychlostí. Podívejte vpravo dole, jak tady teče ta časová osa. Jo, to je možný. No to byste se načekal, pane Žák, to bychom tady byli tak 3/4 hodiny, že by se ta mrcha ohřála. Takže tak, jo jinak, tohle se taky dá zrychlit, jo, jednak si zrychlete žárovku a druhak si tady dáte simulation speed velký. Tak, to je první úkol, takže svítí, jo, dobrý, tady to svítí, a to je jak málo, tady mělo být 40 lidí. Sakra, usvítěte ty žárovky. Jo, kočka, nesvítí, jak to, že panu Kočkovi to nesvítí? Už svítí. Pane Kočka, proč vám to nesvítí? Už svítí, jo, no, bomba. Už svítí. Teď je svítí, co? Tak, teď když to teda svítí, tak pár fíglů, jo. První věc, tady ten simulátor má naprosto fantastickou skvostnou schopnost. Panu Garbačevskému to nejde. A? Pane učiteli? Panu Beránkovi to nespíná, jak je to možný, povídejte. Tam teď se zkus bázi prout a takhle to neteče vůbec nic. Haló? To jste si asi vzal rozbitej, zkuste jiný z pytlíku. Já jsem už měnil, ale... Já jsem skoro na špatnou objednávku, mám 20 stejných a... Asi nefunguje žádnej. No, tak Čína, no, co se dá dělat. Tak potrvi do garáže, něco tam šlohněte. Hele, jaký máte napájecí napětí a máte ty... Tečou vám tam melouny? V kolektoru? Teče tam vůbec nic. Co to stojí? Nula tam. To je mrtvý, jo? A jsou tam vůbec nějaký melouny? Ani se to nehejbe. Ukažte nám monitor. Nazdílejte to. Já se podívám. No, vidíte. To je aktivní hodina tady. Tak. Pan Beránek, než vyřeší, jak se to dělá, tak já tady budu pokračovat. Dejte pravý tlačítko na ten odpor a zapněte sliders. A udělte si tady resistance a nastavte tam od, já nevím, 100 ohmů do 5 kilo ohmů. Dejte Bůh, to je OK. Teď vpravo nahoře, jo pardon, ještě dejte tam ty sliders pak znova a nastav na RB, jinak se z toho za chvíli zastřelíme, kolik tam těch sliderů bude. Tak. Než to ostatní naklikaj a teď tady vpravo nahoře si s tím můžete hejbat a můžete si tu žárovku rozpínat a spínat, rozpínat a spínat, rozpínat a spínat. A nastavte si ji teď tak, aby tak jako byla taková dooranžová, jo? A mezi tím se budeme věnovat panu Beránkovi a jeho nefunkčnímu transistoru z Číny. Tak už jste to zjistil, jak se to sdílí, nebo to furt nefunguje? Pořád nevím. Jo, dobrý. Hele, tak dobrý. Máte propojený dráty? Máte tady nahoře uzel? Jo. Fakt jo. Protože občas lidi udělají takhle jednu velkou čáru přes celý, pak to chtějí spojovat a ono to nefunguje, hrozně se divě. Tak já nemám, no. Jo, tak vy nemáte, no tak to je ono.
Takže musíte tady ten vršní no, segment. Už to jede, už to prcí. No je, a svítí. Ne, svítí, ale teče tam něco. No tak hele, to ještě jak dolaďte a uvidíme. Pane Garbačeský, vám to neteče proč? Okay. No, povídej. Včera si měl, jak jsme to posílal, tam byl moc velký ten odpor bázy. Ten distor byl na půl, ale těch 14 kg myslím, že už je ono. My tady si jim šoupal na všechny strany. Jsem zpátky, jsem tady poslouchal pana Suchýho. Pane Garbačeský, proč vám to nemaká? Dejte mi nějaký detaily vaší situace. Mně to taky nesvítí. No proč se sakra neozvete? Už se ozývám. No dobrý, tak to je pravda. Tak, no a proč vám to nesvítí? To nevím, melouny tam tečou. A kolik tam teče melounů? To nevím. No tak jak nevím, ukažte na tu žárovku a on se tam napíše, hele, takhle. Je, pravo dole. Kolik teče melounů? No? Pět. Čeho pět? No to VD je 5. A já chci VD, já chci prout. Tak 13 mili. To je strašně málo. Jaký máte napájecí napětí? 5. No a. Tak musíte mít 12, co pak vy máte 5-voltový auto. To jezdíte doma Trabantem, že jo? Kdo má toho Trabanta? Ale furt nesvítí. No to k tomu se propracujeme. Teď si ještě tu žárovku musíte trochu zrychlit, pane Gartner. Máte ji určitě pomalou, že vy máte tu pomalou mrchu? Ne, mám jí si, ať jsou máte rychlou, jo? Mám, a nesvítí. Tam jedničku. Nesvítí. A kolik teď? A máte tam jedničku nebo jedna m? Mám tam jedna m. Výborně. A kolik je prout teď? Teď je prout 16,6 mili. Máte nastavený proudový zesilovací činitel transistoru na 40? Rozklikněte to a jestli tady svítí 40. Jo, už jo, ale furt nesvítí. Taky divný. Napájíte to 12 voltama, tečou melouny. Jo. A kolik máte odpor v bázi? Jedna. Jeden kilo. Čeho? Jeden kilo. A tečou vám melouny do báze? Jo. Hele, tak nevím. Tak ho snižte. Snižte ten odpor, ukažte na něj a stáhněte to kolečkem, až se vám ta mrcha rozsvítí. To není možné. Tak je možné, že jste prostě jenom v obejt systému, ale vám to nebude fungovat nikdy. 200 a furt nic. Už to tady lítá jak blázen, jo. To je nějaký divný. Kolik je proud žárovkou? 16,6 mili. Čeho? Mili. Miliampér. Dívej, co tam máte za žárovku? Rozklikněte tu zatracenou žárovku, nemáte tam 230V? Že vy tam máte 230V? Nemám. 5V, 5W a 12V. Jo, už svítí. Já jsem se překlik, napsal jsem 120. No, tak by to svítilo. Kristovi rád, vy si do Trabanta dáváte 120V žárovku a dívíte se, že to nesvítí. No nic. Takže, máme tady všichni slider. Kdo má slider, ať napíše slider. Pane učitel, máma na mě křičí, co to sleduju, že to jsou samý melouny. Slider. Fucking slider. Tak. Zatím tři a těch tam 30 aspoň. Já chci je slider. Od zhora dolů a ty obrazovky bude psají slider, od té doby nepracuju dál, dokud tam bude psají slider. No lida, pan Krtek má taky slider. Tak, super. Teďko vám ukážu takovou feature, jo. Hele, tady nahoře options. Options, napište show power. Show me your power. Tak, značete show power. Jo, to nefunguje tak, jak jsem chtěl. Každopádně teď to ukazuje výkony. A když zrovna, on ten simulátor taky není úplně optimalizovaný na ty naše procesy, jo. A
Vidíte, jak je ten odpor červený a ten transistor červený, ona ta žárovka taková blbá, když jsme tam měli odpor, tak pak ty barvičky půjdou podle toho, na čem je největší ztrátový výkon, a on to teď úplně nefunguje, tak se omlouvám, tak dáme zpátky, show voltage. Ale voltage funguje, tak, naprosto zásadní věc, jediný, co z téhle hodiny si odnesete, jsou tyhle ty dvě věci, kterých možná bude na konci tak pět. Za prvý, ten výkon prostě někde musí být. Buď bude na té žárovce, nebo na tom transistoru. Ale není možný, aby vám někam zmizel. Takže když to máte ve spínacím režimu, jako mám já teď, a dal jsem tady 270 ohmů, tak všechen ten výkon je na té žárovce. Ukážu si na ní, je tam 5 W. Vpravo dole. Vidíte tady to 5 W? Jestli vidíte 5 W, napište 5 W. Dokud nebude 5 W přes celý chat, tak nepracuju dál. Jenom dva, a jak málo. No, sečná věcová popoánka, krtek, osm. Jo, se mne osm. Teď už to nevím, je to pryč. Výborně, máme 5 W. Tak, teď si ukážte ten transistor mizernej. Kolik je tam vatů? A nepište mi miliwaty, chci vaty. Hezky tam ty nuly. Čím víc nul, tím víc adidas. Jestli tam nebudou aspoň tři... No, radši nebudu říkat, kolik tam má být. Prostě napište to ve vatech. Kolik je na tom transistoru ztráta ve vatech? Blbě, pane Žák, ještě uberte. Jo, pravda. Tak. To by tak hrálo. 1,6 W? Co to máte za transistor, pane Titěra, pro boha? A Beránek také, máte nějaký jetý transistory. No, výborně. Tak, jedem, dokud to bude chat plnej tady těchto čísel, tak nepracuju dál. A ještě budu zpívat nějakou otravnou písničku, aby vás to jo otravoval. A ještě furt to není přes celou obrazovku. A ještě furt ne. A ještě furt ne. No, cože, pan Dušek napsal miliwaty, styďte se, napište tam ty vaty. Kolik je to miliwatů? Počkám, až to napíše pan Dušek. Teda, kolik je to vatů? A pan Silbernágl. Já vůbec nevím, kdo jste, člověče. Já jsem vás v životě neviděl. Vždycky si tak říkám, kdo to je. Jsem měl kamaráda, jsem měl Nágl, tak si na něj vždycky vzpomenu, když vidím vás. A pak si říkám, kde je sakra ten Silbernágl. No dobře, už to tam je, ale pan Dušek pořád nenapsal ve vatech, kolik to je. Pane Dušek, kolik to je ve vatech? Převeďte mi to. Mám to jako jeden z cílových úkolů na tuto hodinu, aby pan Dušek převedl miliwaty na vaty. Poraďte mu to někdo aspoň. To jako kdybyste měl 61 mm, tak kolik je to metrů? No výborně, tak můžeme jít dál. Takže tohle bychom měli vyděláno. Tak teď si všimněte jedné věci. Na, já to tady napíšu, protože pan ředitel nám koupil tak fantastickou technologii, že můžu v podstatě úplně na všechno psát a stejně se to dostane k vám. Tak tady na tom, to ještě červené, tady na tom máte, kolikže, 5 W. Tady na tom, dáme, že to je studený, máte 0,061 W. Ježiš, to je strašně málo. Krásný. Takže máte transistor, na kterém ve spínacím režimu nejsou naprosto žádné ztráty. Bomba, milujem to. Takhle to přesně chceme. Tak, teď si vemte, že byste ho dostali do zesilovacího režimu. Trošku s tou žárovičkou začněte hejbat. Teda s tím odpůrkem. Nebo použijte svůj slider. Máte slider, to je něco jako Excalibur. Tak zapněte svůj Excalibur. Já se tady přepíšu, aby jsme se v tom když tak vyznali. Jo? No, to je napsaný RB, ale já si myslím, že by tady mělo být napsaný Excalibur. Excalibur. Tady použijte svůj RB Excalibur a setněte výkon žárovky na polovinu. Což by mělo být 2,5 W. Až budete mít zapnutých 2,5 W, napište do chatu Excalibur. A dokud ten bude Excalibur přes celý chat, tak nepracuju dál. Pan Beberka je rychlej. I like that. Tak. Já to chci smazat. A smažu to ručičkou. Tak. Pane užil 2,33 W. Napište tam Excalibur, vy nedáváte pozor. Až to bude přes celý chat, do té doby nepracuju dál. A kolik je na tom chatu vlastně lidí? 38. Nám někdo přibyl, super.
No ne. Ještě dva. Pan Neužel to trochu pokazil, potřebuje, aby tam všude bylo napsané Excalibur. Tak tam všude napsané Excalibur, tak to vypadá, že to funguje. Tak a teď se podívejte, kolik jsou ty výkonové ztráty na ty žárovce na tom transistoru. Až je spočítáte, tak mi je tam napište. Asi byste tam měli mít dvě čísla. A dáme dvě čísla, já to tam napíšu taky, ať vidíte, že umím taky psát na klávesnici. Neumím to úplně dobře, ale 1,38 a to druhý 1,465. Je teda divný, že to dohromady nedá 2 vaty. No, 4 vaty. Jo, on se ti snížil vlastně to napětí, jak ta žárovka teď méně svítí. No, ale jako minimálně je tam vidět. Tak, tady odešlem. Tak, změřte si, kolik máte ztrátový výkon na žárovce a kolik máte ztrátový výkon na transistoru. A dokud to nebude zase před celou obrazovku, tak čekáme. A já si to zkusím tady jaký naťukat sám. Já můžu prstem ukázat na transistor a tuškou psát, to je bomba. Tady budu učit od rána do večera, i kdybychom tady měli být jenom my. Tak. Ještě furt to není přes celou obrazovku. Škodovka to tam má, pan Urban, Vilímek, pan Titěra, neskoušíte ale ten fígl, já to poznám. Pan Duše, výborně, pan Čuba, jo, šedivý, super, super. Pan Titěra nám to pokazil, teď to musíte napsat ještě víc lidí. Pan Krtek, malý dvojitý V, prosím vás, napište tam velký dvojitý V. Děláte, kdybyste ty V, dvojitý V platil ze svýho, tyjo. Když ho dáte velký, to je úplně stejný práce, jak malý. Tyjo. Tak, pořádný V. Jak to, že pan Links má tak málo? Ale zase hezký, že to má půl na půl. Pan Kočka šel šikovně do lomítka, aby ušetřil za dvojitý V. Takže. Krásný. Teď tohle to umáznu. Hele, ukážu vám feature, než to tady namažu, jo. Umázněte si drát v bázi a umázněte si, a ještě musím, mám tady to svinstvo, tak a posuňte si tu žárovku trochu, je. Musíte dát escape, aby se vám to zase dostalo šipku, když nemáte šipku, tak to pak nefunguje. Posuňte tu žárovku dolů, potřebujeme tady trochu místa, za tyhle ty tuplíky vezmete, to zase určitě způsobí neuvěřitelnou kolizi. A na to si zapněte. Jo, tady. V output and labels je ampermetr. Kdo z vás nemá moji verzi, tak je mi vás upřímně líto, protože jo, zkuste, jak ta šipka teče směrem dolů a směrem doprava. Tak. A máte tam dva krásný ampermetry, no není to nádhera. A oba je nastavte, pravý čudlík. Jo, sorry. Tak dvakrát klepnout. Jo, dvakrát na ně klepněte a dejte to, ať to tam sype v miliampérech. On pak bude mít tendence to jako přepínat na málo. Tak. A teď, když si měníte, když si zvětšujete ten odpor, tak vidíte krásně, jak to tam sype. A v nějakém bodě se žárovka rozsvítí. Tak a teď mi tady napište, mezi kterýma dvěma odporama největší odpor, při kterým to ještě nesvítí, nebo při kterým to svítí, a nejmenší, při kterým už to zhasne. Chci tam dvě čísla a budou nějak daleko od sebe. Hele, mě ta žárovka zasla při 1,8 kOhmu a rozsvítila se mi při 1 kOhmu. Takže do chatu napíšu. 1 kilo, ježišmarja, do chatu napíšu. 1 kilo. Pomlčka a zhasla při kolika? 1,8 kilo. 1,8. Tak. Ne, že vy tam všichni napíšete to samý mizerové, i když je teda pravda, že by vám to mělo být asi stejně. No, tak to je ta nevýhoda těch simulací. A dokud to nebude přes celou obrazovku, tak nejdem dál. Já s vámi spočítám, kolik na té obrazovce lidí, jestli to dost nediskriminuju. Ano, pane Žák? To jsem byl já, Krtek, ale to nevadí. Tak co chcete, pane Krtek, povídejte. Ještě jednou.
ten ampermetr, kde najdu. Jo, prosím vás, máte moji verzi? Máte tu moji verzi nebo ne? Mám. Super, pravej čudlík, někam do volného prostoru a je to v těch outputs and labels. A dejte si tam ammeter. On se to jmenuje tak, nevím proč, to, oni to asi říkají takhle, no. Ammeter, je to ammeter. Bohužel to nemá žádnou zkratku, což jako mě samotného bolí, ale nedá se nic dělat. Mimochodem vidíte, že tam je letka, jo. Klidně bychom tam mohli dát letku, ale ta žárovka je taková praktičtější. Navíc my tady nejsme moc letkaři, my jsme spíš takový žárovkáři, mi připadá. Tak, když máte tohle, jak to tady vypadá? Odpory, bomba, bomba. A ještě chvilku počkáme. Ale tady v té frontě je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lidí. Takže ze 40 lidí, když napíše 13, tak to máme za sebou. No já myslím, že bychom měli ještě chvilku počkat. Počkáme, až pan Žák odteče úplně nahoru. Tak, mezi tím, co budeme čekat na ostatní, tak povídejte. Proč vy? No protože teď to tam obsalo 13 lidí. Tak až odtečete pryč, tak už vím, že jo, to je 26 lidí. Pravda. To je jako volby ve Spojených státech, musíte počkat, než to spočítáme, víte? To není tak jednoduchý. A bude mít tak, taky dva hlasy. Záleží na tom, pan Kočka to šel strategicky, ale takhle to, tak, jo, jako děláte ten volební podvod. A, tak jo. Hele, další věc. V těch komponentech jsou zároveň napěťové sondy. Kde je ta mrcha? Tady. Voltmeter, at voltmeter. Tak tam adujte voltmeter a dejte ho na napětí na bázi, takhle mi to tady jdete, a dejte ho na napětí na kolektoru, a dejte ho na napětí zdroje, čistě jenom, ať je to tam vidět. Je, to je hnus. Tak já se hodám asi někam jinam. A... Ne, nechci za nerku. Tak si dělejte, ježiš, teď jsem to rozbil. Dá se to skopírovat? Nedá. A dá. Ale ono se to dá kopírovat a vložit, jako v malování. Tak, takhle si to obouchejte těma napěťovýma mrchama. A až to budete mít, tak napište hacker, tak napiš napětí potom proud. Až to budeme všichni, tak můžeme nějak zpracovávat tu zábavu dál. Jestli se vám zdá, že ta hodina nekonečná, tak máte pravdu. Dokud to nebude hotový, tak nekončíme. Koukám, že se tady odvolilo nový slovo, hacker. Jo, hacker je dobrý. Tak, počkáme. Až se zaplní dva chaty, tak jdem dál. Jau. To není dobrý si strkat do obliče. Ono se to zdá taková blbost, ale kdybych na vás rovnou hodil to schéma, tak to na to budeme akorát koukat tak blbý a nic se nestane. Potřeba, abyste si to měli hezky postavit. Protože pak tohle to se bude projevovat jako výrazný teror ve zbytku roku. Lord Voltmeter hotovo. Ready. Good. Kolik jsme tam poslali chatů? A to tady scrolluju, hele. Pneumno. Čo ti jebe? Já umím říct to slovo z Mary Poppins. Hele. Supercalifragilistic expialidocious. Umýval jsem to i česky. Tak, teď máme teda Lord Voltmeter nastavený. Máte tady všechny ty krámy. Takže vyhoďte tu žárovku. Já tady umázu nápovědu, protože nápovědu už nepotřebujeme, teď už to prolevel. No, jsem možná tam mohl nechat, co? Nejde to dát zpátky? No. Tak. Teďkon. V tuhle chvíli teda chápeme, co je spínací režim. Spínací režim, všechna šťáva je na žárovce, žádná není na tom tranzistoru. Zesilovací režim, to je takový, u té žárovky to je trochu zvláštní, ale když tu žárovku budete chtít regulovat, tak vezmete tady Excalibur a budete nastavovat nějaký proudy báze. V tuhle chvíli už víme, že výkonová ztráta na tom tranzistoru a výkonová ztráta na té žárovce se bude rozdělovat. Takže co nesežere žárovka, sežere tranzistor. No, on to tak není úplně, že sežere, ale minimálně víte, že v tom zesilovacím režimu ten tranzistor má tu výkonovou ztrátu na sobě. Přemýšlím, co bychom teď, jak bychom to jako posunuli dál.
bych potřeboval, abyste nějakým způsobem jako chápali, jak je to vlastně s těma napětíma a s těma proudama v rámci toho celého schémátku. Takže vyhodíme tu žárovku a místo té žárovky dáme starého kamaráda odpora. Mně nefunguje delete. Proč mi nefunguje delete? Mně fakt nefunguje delete, to je nepochopitelný. Ale funguje mi písmenko R, ne? Ježmarja, proč to je smazat? No, to je jedno. Tak tam dám ten rezistor. Už mi přestala fungovat klávesnice. To je život. Tak, dejte si tam takhle kiloohmovej odpůrek. A si vezmu své poznámky, co jsem do vás chtěl dneska nasypat. Pracovní bod. Pracovní bod. Jo. Pracovní bod. Takže, koukal jsem, že docela často se děje, že v těch zapojeních máte právě ten kiloohm, já si tady dám takhle trochu vejš, ať ten odpor je. Máte kiloohm v kolektoru a máte nějaký stovky kiloohmů v bázi. Rvem do toho 12 voltů, tak chválně zjistěte, na jakém napětí, ne, co to kecám, na jakém proudu bází se vám ten transistor začne otevírat. Vidíte si, tady du. On je ten, vymíníme ten transistor. Pane Beránek, budete muset znova na wish.com a koupit si transistor za 20 dolarových centů. Tentokrát si koupíme nějaký normální transistor pro lidi. Koupíme si za 150 HFE. Tak si vymíníte HFE za 150, ať je to takový jako transistor mý na rozjíždění tramvají a víc na elektroniku. Aby nám seděly ty čísla, tak máme HFE. Pojďte. Jak to, že two bad connections? A to je jedno. Máme HFE 150, to tam napíšu. Kdyby se náhodou někdo někom probudil, tak ať to pak z nás netáhá. H2, 1, 150. Tak a teď se koukněte, jak já budu tady měnit ten odpor v té bázi. Jako snižuju, nic. A tady to napětí vpravo, to napětí na tom, to horizontální, tady to napětí, to je to napětí UCE mimochodem. Já jenom, abyste mi to věřili, tak já tady přijám takhle drát, jo. Že nekecám. Je to opravdu napětí UCE. UCE, dá se to nám popsat? Nedá. Můžete přidávat text? Jo, můžu vlastně, dokonce téčkem se to dělá. Výborně, pan Žák, hello. Hello, UCE. Jaj, už jich mám dost, už nechci další. Já teď jsem se to smazal. Oni tady nějak nefunguje, no už mi fungují tlačítka, výborně. Takže UCE máme nějakých. Takhle. A teď tady dám ještě tenhle drát. On tam není potřeba, protože tady to je jakoby připojení na to mínus, ale ať je to trochu jako didaktický. Takže snižujte ten odpor a najednou si všimněte, že to UCE spadne strašně moc dolů. A já ho tady dám ve voltech, jo, ještě to rozklikněte a tady to scale si dáte na volty, ať je to pořád to stejné číslo. Si dolů a najednou to vyletí. A je nic. Malinkatá změna toho odporu, tady ze 150 kOhmů na 270, vám strašně zvedne to napětí na tom transistoru, co zbývá. A tady v tomhletom okamžiku právě říkáme, že se ten transistor začíná otevírat. Tady si rozklikněte si ten ampermetr, co máte v té bázi a nastavte ho na mikroampéry. Všimněte si, 11 mikroampér, nic se neděje. Na tom transistoru celý to napětí je o něj zaseknutý. A vidíte, ta žluto-zelená napětí je zaseknutý na transistoru. A je ta žluto-zelená barva toho drátu. Ona ta žluto-zelená barva totiž říká, kde je to napětí. Když budu snižovat odpor v bázi, zvedá se mi proud v bázi, a když jste dostal na 120 kOhmů, tak vidíte, že už se to jako moc nehejbe. Tady je 0,1 V na tom transistoru zůstává. Tak si tady s tím budeme trošku hejbat. Jo, změníte prosím vás hodnotu Excaliburu z toho odporu báze, z nějak, tady, toho slideru teda, jo.
Dáme tady 60, dáme tady 68 kiloohmů, až nějakých, dáme 1 megaohm. Tak. A teď si tady s tím hejbejte. A schválně mi řekněte, já si to asi ještě zmenším na 30 kiloohmů. A schválně mi řekněte, při jakém proudu bází se vám to začíná otevírat, ten transistor. Kdy už ten úbytek napětí UC je malinkatej. Já to tady napíšu. Odpor nesvítí. Jak to, že nesvítí? No, nesvítí, pane Weberka, no. Se nemá nic dělat. Nebojte, všechno bude. Mikroampér. Já mám 92 mikroampér. Ne, že tam napíšete taky 91. Řekněte mi, při jakém proudu bází už je ten transistor hezky otevřený. A hezky otevřený říkám 0,1 V. Budeme to mít všichni stejný, ale je potřeba, abyste si hýbali tím sliderem tak dlouho, než se dostanete do něčeho, co se chová podobně jako tady u mě. Jak to hezky pohasíná a poblikává. To už se nějaký unavenej teda. Kouknu ještě, co tady máme za bomby. Já se tady budu jako něco jednoducho zkoušet, během toho, co budeme čekat, než to dají lidi dohromady. Nejs 9,90 teronásobitějšího. To je jako nejdelší český slovo, který ještě aspoň trochu dává smysl. No, čekáme, čekáme. Sypte tam ty... Pane Šák, jak jste udělal to mikro tam? Přiznejte se. Já to chci vidět. Já jsem si zadal na internetu mí, protože to je řecké písmeno mí a skopíroval jsem ho. Ha! Pro move. Tak já to zkusím také, jestli to můžu ukrást vám. Můžu. Ha. 91 mikroampér. Herrgott, hacker. Počkáme, až tam. Mikro. Čím víc mikro, tím víc. Ještě tě kradl ty mikra teďka, parchanti. Tady máte ještě nějaký mikra, a jo, jako pan učitel je pošlu nějaký mikra. Žák is just built different. Já souhlasím. Ale Lišek, máte ty mikroampéry spočítaný? Napsal jsem to tam. No co se dá dělat, to je takových mikro teďko. Hele, pane Žák, když už máte takovou aktivní chvilku, zjistěte, jaká je klávesová zkratka pro mikro přes ty alty. Jaká náhoda, přesně to hledám a přesně to nemůžu najít. To je profík. No to asi bude tím, že na klávesových zkratkách nejsou řecký písmena, to jo. Já myslím, že jsou. Ale tak, hele, takhle, je tam alt třeba alt 9000 nebo něco takového. Alt 9000. Závorka. No, jste mi moc neobohatil. Já ukážu dárek. Alt 0177 je plus minus. Ale já vím, jak to je. Myslím. Tell us. Mělo by to být alt plus 0181. Jo, je to tak, je to tak.
Čo ti jebe, rič! Děkuju, myslím, že jsme dneska vyhráli. Považuji tuhle tu hodinu za extrémně úspěšnou. Tak, z tohohle toho všeho, už mi došla munice, už prostě nevím, už vůbec nemůžu, jako jo. Takže končíme, 13:30, we made it, myslím, že máme radost. Tady máme vlevo tu nádheru a v příštím protokolu, přesně, šun, v příštím protokolu bude přesně něco takového vybouchat, udělat z toho tu charakteristiku, já s tím něco vymyslím, ať se vám to hezky dělá, budu to taky jen tak úplně jednoduchý. 777,777. Rich. No, tak jo, já bych zazvonil, ale nemám čím, takže, hele, ještě než zazvoním tady klíčema, protože teď jsme v té povolební situaci, někdo máte nějaký dotazy, průpovídky, kreslený vtipy, chcete něco někdo říct tady do éteru všem? Dobrý, tak si všichni vemte klíče a jdeme zvonit. Sakra, to bych musel zajít někam. Já si vezmu slánku a pepřenku a budu cinkat. Cink, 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 cink. Tak pěkně, děti moje, uvidíme se příští. Moment, my se příští týden neuvidíme, ježišmarja. Já něco vymyslím, nebojte. Tak pa, pa. Okay.